Čau lidi, tady Tado, já vás vítám u nového videa, jsem tady v Minecraftu, mám tady pár modů, mám tady jakože na struktury a na nějaký dungeony, prostě mám tady zbraně a speciální armor, no. Kde jsem si to spawnul? Já bych mohl asi začít hrát teďka, to by asi bylo dobrý, že? No, takže jsme tady v nějaký džungli. A já se pokusím se skočit, yes. Mám to si děláš srandu. Jsem si tady přidal mod na těžší, jakože, aby byli zombíci silnější a tak. A teď jsem si zespawnul, vážení přátelé. Co ty seš? Ach jo. A mě teď bude prohánět, že? Tak já jsem jdeme začít znova. Aspoň už tady není. Tam bych tak mohl skočit. Zkusíme tam na ten strom, myslíte, že to skočím? Jo, skočím, dobrý. Dobrý. Tak. Teďka můžeme asi začít hrát. Yes, normální strom, ne ty jungle. Ne. Co ta panda dělá za zvuky? Tak, já si vykraftím základní nástroje. A spíš klupáč, spíš si dělám. A jdeme pro kamínek. No, takže já tady naberu nějaký kámen a ozvu se vám za chvilku. Tak, já už mám nějaký teda kámen a můžeme začít asi hrát. Já se jinak omlouvám, já mám trošku, mám prostě rýmu, takže nevím, jestli to jde slyšet na záznamu, to asi potom uvidím, až to budu editovat. Každopádně se za to omlouvám. Haló? Proč jsou to? Hej, já si jenom vezmu melounek. Tak jdeš. A kde je moje sekera? Prčíc, no já jsem mrtvý. Co to bylo? A proč to bylo? Ne, já si jdu pro moji sekerku a pro můj meč. To je moje. To mi nevezme žádný zmetek. Jak se jmenuje? Komodo Dragon. To ne, já jsem myslel, že oni jsou neškodní. Držte mi palce, ať si mě nevšimne. Jako fakt! Skapej, prosím. Dobrý. Může do vody nebo ne? Může, ale nejde. Yes. Ach jo. Ne, ale já bez těch věcí neodejdu, jako já to potřebuji. Já to potřebuji. Jako. To nehraju jinak. To jsme ale pěkně začali, že? Takovým failem. Jo. Pojď. Už to není. Jo! Už mě nekempí. Tak, moje věci. Kde je ta sekerka, kde jsem ji vyhodil? A oni do toho opustili, já si můžu vzít malounky, paráda. Nice. Hej, on po mně vystartoval tak rychle, to by mě ani nenapadlo. Tak, co tady zajímavého ještě máme? Co to je? Máme nějaký divný strom. A co to je? Počkej, já si dožeju. Jo, jinak vlevo nahoře, tak je můj jako difficulty bar. Ten mod, co jsem si přidal, přidává jako těžší mody, že mají prostě armora tak. Tohle je jeden z nich zrovna. Ať ho zvládnu zabít. Skapej!
Ale tak to... Tam byl, co za mnou bylo. Okay. Tak tohle je asi trošku moc, ne? Jako mě ty bambusy, no, ty si mě všimli. A co když jsi naspídovaný jak mini zombie? A proč mu nedává knockback moje ruka? Ne. Tak fakt to? Jo, mám to, haha. Dobrý, tak odsud padám. Nejradši bych si tady udělal waypoint, když tady je nějaký domeček stromečkovej. Nahání mě ty dva zmrtce. Dobrý, jo. Ne! Fuj. Mě daj pokoj. Třeba by si teď hodil tempo. Takový jako rychlej start by byl, když by tady byl co tohle. A vidíte to taky? Co ty seš? Dobře. Pokračujeme. Ovce. Proč nemá ksicht? Halo, ovce, proč nemáš ksicht? Kámo, ale já jsem sem nedal žádný horror mody. A tyhle už mají ksicht? Nemají. Co to je za bůh? Kámo, gorila. Co tam žereš, gorila? Počkej, mám dřevo, dobrý. Rychle vyspat. Hej, tady tenhle mod je fakt těžký. Na to, že vypadal, když jsem to stahoval, že bude prostě úplně easy, že to bude budou dávat trošku větší damage, budou rychlejší, něco takového. Ne! Já jsem se tak mýlil. A co ta gorila tady zautočí na mě? Ne, to je kámoš, ahoj. Kámo, to je cute. Tak to bude na náhledovce. Co tady máme dál? Hej, já chci jít tam do toho stromu. Hej. Co? Počkej. Budu dělat třeba? Já můžu naprosto. Já můžu. Ok. Ne, když koupil ještě jedna nula. To mě zajímá, co je nahoře. Co tam vůbec něco bude. Doufám, že jo. Nebo to rozhled, no. Já zajímalo by něco mazat, to znamená jako levitnící žebřík uprostřed. Můžu bych to řekl? Já tam polezu. Co je to? Já mám nějaké zahrádky. Tak pojď. Co tam je? Jdu to vůbec tam. Třeba je to jo, to právě často tam snad. Ten mal. Vlazíme se tam. Až rozhled. Už to takže doufám, že tam něco bude. To mi neříkej, že jsem se vlezl zbytečně. Kámo. Hej. Můžeme třeba tady někdy postavit Skybaseu. Speed žebřík dolů. No dobrý, tak jsme se tam podívali, nic tam není. Schanou. Bych si mohl natěžit nějaký dřevo, že? Ale já chci ten oak, já nechci jungle. Taky jungle, tady je jeden blok. Dobře, vezmu si jungle. Chci najít nějakou jeskyni, natěžit si základní věci, armor, no. Půjdeme na to. Jídlo mám, takže... Jinak můj dnešní cíl tak bude třeba vylutit aspoň nějaký jeden dungeon nebo něco, co tady mám, třeba tohle. Si to akorát hodím do mapy. Jenom mě zajímá, čím se ta mapa otevírá. Dobrý, tak já si udělám waypoint čím Bčkem. No, tak já musím jít pod to. Tam teďka nepolezu bez štítu určitě. Přece jenom s tím, jaký tady jsou mody. No, mám to zkusit. To asi zkusím, no, co už. Když tak skapu, no. Čím dřív, tím líp asi. Jinak mi tady furt roste obtížnost. Čím dřív, ten nahoru. A jako štít by to chtělo, no. Já tam slyším skeletony. No, tak to skapu, ne. Ty jsi tady, jo. Dolů běž, děkuju. Nej. Nevíte, kolik jich tady tak může být? Tak tady jsem skapal jako. Neskapal! OMG! Tak tomu jsem ani nevěřil. Tak počkat. Bčko, strom, waypoint uděláme, confirm.
Dožer se, dělej. Co je to? Mě tady nikdo nečeká, jak se to bude tak. Hej, ale tak to je masivní. Ještě něco. Barel. Čepice. Diamotika. Gunpowder. Jo, mám tady jinak i střelný zbraně. Takže potom, jak to bude moc těžký, tak se budou určitě hodit. Straddle jump, nějaký armor trim, železní nugety. To asi všechno. Ty zmetky. A já ještě nejsem dožranej do háje. Já dělám takovou jednu strategii. Ha! Strateg. Musím si nasadit to brní. Tak, zde ještě mám čepice. Unbreaking 2, OK. 31 nugety. Kolik je z toho tak iron? Že bych si udělal štít? Yes, štít bude. Paráda, máme i štít, který se teda hodí hodně. A mám si udělat železný meč, jo. Železný mečík, ať je mám mečný sekat. No, tak quickstart, jak jsem říkal, se povedl, paráda. A jdu sundat tam toho zmetka. Pojďme, střel si, tak, hodnej. Já, to jsem netrefil. Ale ten jeho luk fakt bere. Skapej. Ještě někdo? Má se mnou nějaký problém. Hej, tak jestli tady byl ten barel tak skovaný, tak jich tu... Z vrchu, jo. Pojď. A ten nemá helmu, blbeček. Ty nemáš helmu, že? Ha. No, tak já to tady obejdu třeba. To je vlastně, ok. Třeba tady ta motika se mi líbí hrozně. Ještě něco tady, já se dojím nahoru, trojš. Tady to bude, je to tam jsou, je to sál, tady sám, ok. Tak, když si jde nahoru. Hej, tady toho bude podle mě strašně hodně. Ano. No lootu tady bude hodně určitě. Ale nemáku, ne? Hustě? Jinak mohli bychom z tohohle teoreticky udělat sérii. Nějakou hraní Minecraftu samozřejmě baví, ještě když tady mám vylepšení to něčím takovýmhle. Tak určitě můžeme udělat sérii, kdybyste o to měli zájem, tak pište do komentářů, házejte lajky, pokud to bude mít úspěch, tak je jasný, že bude další díl. Eye of Ender. Tak to jo. No. A já bych možná. Já jsem velice totiž podezíravý a já věřím, že v těch listech je ještě něco schované. Tak schválně. Si tady... proč je pod tím list? Jsem si myslel, že tam něco bude. No nic. Jo, a jinak tady už nic není. OK. Ale jako já si myslím, že loot parádní. V komentářích hodnoťte od 1 do 10. Akorát boty chybí. Chodím tady bosky. Nevadí. Teda vyhážu věci, co nechci. Třeba ta helma s fire protection není úplně potřeba. A... No, nemám tady vodu. No, dobrý, jdem dolů. Hop. OK, tak to jsem myslel, že bude ještě víc střežený, než bylo. Hustý. A mám jako celkem dobrý meč. Na to, že natáčím kolik? 10-20 minut nejvíc. Tak to je výhra. To se povedlo. Ještě, že jsem se rozhodl riskovat a jít sem, že jo. Kdybych sem nešel, tak to nemám. Jo! Já tak teď jim dávám jak nic. Tak, jdeme prozkoumávat. Tam ten žebřík lítací furt. Mucha! Nazdar, chceš meloun?
Nechce. Víte co, dáme challenge, že odteď nebudu spát. Prostě v noci budu fightit ty hard moby. Schválně, jak to zvládnu. Tak, já tady budu dál prozkoumávat Minecraftí svět. To je jako všechno, jo? To jsem na ostrově. Buvol! Ahoj, Buvol! Jak se máš? Sice... Ty! Klidni to. Tak to ne. Tak to já si vysekám. Ty se sesekám. Pojďme. Pojďme. O! Počkej, on mi rozbije štít. To je až moc silný. O! OK, tak s Buvolama si ho teď nezahrávám. Uklidni to. Kámo. Hej. Tak jo, tohle by bylo pro tohle video všechno. Já doufám, že jste si ho užili, že se těšíte na další díl a vidíme se zase příště. Čau.